Podíamos ver se natar. Abri. Não é marca do jogo, não. Não, não é bom, não é bom. Só não tô se machucando pra todo jogo. Ah, eu tô vendo esse bagulho de é. Reto quando eu me mexer, eu vou mostrar de pão. Eu litoramento. Só. Não cheguei lá, tô se não tô podendo pra como de lança, né, visto? Jo, dobré. Dobrý. Ten kartučko. Běž na to hlavně. Tu? Mám větší armor než ty, ne? Mám hezčí skin. Kde je mi striptease, Kyle? Nemám čas. Dělej. Počkej, ty to zapískám, brácho. Wow. Buštíš, buštíš? Jo. Já si koupím. Tady to. Nice. On the prowl. Instinct guides my steps. Co to? Tady, žába. Stojíme na bučku. To vyžer tornádem. Dostal jak pes. Si vole, zase chceš dostat jak pes. Mám úplně hard stop, hej. Mám prohranou hru, hej. Bude to hej. A měl si dát někoho na mě, vole. Jasný. Ale já jsem si dal tanky, no, jakoby. Takže, pohoda, že bych zabil mástra. Dá jo. Dá jo. Já mám za legu. Dostal. Jo. To a tu mám vyťat. Jasně. Ne, tady byla segra, ale něco potřebovala. Ne? Jo, jasně. Chápeš to, ne? Jo. Že se ti předem mluvám. TTT jedna, bro. Hey, double kill. No šílenej, to za ten dřeb to stále, já jsem se zabil sválně, nechal jsem se zabít sválně, jako. Jo. A vy si jako myslili, ne, že mi pak dají, ne, to je jo. Bylo to úplně easy. Jo no, je to easy. Mám rád taba. Máš no. Zepě musí buštit, hej. To si tak. A já ještě za stelinkou, co mají tam zásilňovi. No. Killshot, brácho, killshot. Tak to děláš.
taky tvoje boči zelený. Fuj. To piče. Já jist tam nedám, ne? Nedáš. Už umíš tu IRL-ku, nebo co jsi říkal? Musíme můj skillshot. Já jsem dobré, ještě to umím. No, já jsem to nehrál půl roku totiž. Jo, já vím. Takže jsem vyšel trošku jako z toho, vidíš. Proto jsem chcípl. Nebylo to tím, že by to spadlo. A nebylo. Ten Renekton. Renekton? Já jsem ještě tam o tom champion, ty jo. Mám instakill, ne? Tak to jsou ty vaše úkyny, ale... Milan! Milan! Nepraši. Zabije, ne? Vlastně ty jsi golďák, víš? Ty jsi golďák, to bude tím. Jukes on you! Tak pojď. Teď chci jenom takhle nalákat už. A teď takhle zabít. Hezky. Vedle, viď. Vyfarmit. Tak jo. Já jdu na bot. Já tam jdu. Já tam jdu. Nemusíš tam chodit. Jo. Já mám 10-1, jo, to je na hovno. Ej, hurá, nejdu. Cípáku! Louká se ta miska. Proč to ráno jde ani do tebe? Proč? Je zabít tu misku, když ta. To je dobrý. Koho? Ty vole, na prvé! Aj, jdu hrát. Ty vyžírky, ty vogo. Ty vyžír, bludíško teda. Nechci dík, abych dál nechtěl vyhru. Zkus si farmit, ne?
Farmím. No jasně. Blok. To je prohraná hra, nechoď tam, ale nechoď tam. Prosím. Jdi na bot. Je asi double kill. Double kill, kill. O co ti jde? Jo, ukáž ti můj ten taky. Dobrej své, napiš mi to ve chatu. Do kolika? Do 4 minut. Ty vole. Tak je slušný mít, tam tam prostě kolikem vlastnou. Já jdu 4, ty jsi říkal 20 minut, ne, že to budeme dávat. Nevím, no jestli to bude. Tak to zkusíme, ne? Jo, tak jo. Já jsem bohatý, jde, já jsem právě koupil Yasuo hezky, takže ještě za ně neumím pořádně. Kde je to taká? No to op, ne. Elixír, elixír. Na vrychle bávnu, ty obluda. Pojď na ten mět, to pušu. Plně ale. Plně ale úplně moc. On tady triple jo, triple kill. To nejde bez reklamu. Jsi tam měl být dřív. Topi. Co to bude penta, ty jo. Už já tam za minutu jsem. Koupil. Potřeba se trakem, my. A už tam. Nech mě. Já. Faker, Yasuo. Tam pustí píšničku, čekej. Tak ale kde jsou?